120 koní a výkon zubového přepadá 130 litrů za minutu. Rozsah dnešního ramene je 7 na metru a hmotnost, kterou můžeme zvednout, jsou času. To znamená, všichni převodové systémy zásadně jsou zatíženy dopředu a dozadu. Pojezdovánost je... Takže naše obsluha už se blíží do cíle a prosím o potlesk. Poprosím další manipulátor a sdělím vám výsledný čas. Držte body manipulátor, já předám slovo a myslím, že máte něco o tom, zajímavostí těchto manipulátorů je převodovka, jako jediná na trhu, u manipulátorů,